A nyní vám ukážeme, jak se za císaře Pána léčili simulanti. Dobrý. Teďka si léčí tohle. Znovu slova. Počkej. A teďka se vybízí ta otázka, co dělat, že jo? Číst noviny. Čteš noviny. A pak se k tomu asi namluví nějaký komentář, nebo já nevím. No, asi jo. Člověk čte noviny. Stále čte noviny. Pepa, jak půjdem, tak nás nedávají moc blízko, až pak Pepa, jak to bude... No, spíš takhle bude komentář prostě, nebo to tam... Ještě to oddělal co nejvíc. Pepa veškerého maskování zakládal na čepici. Se Švejk s Davem, který ho vyprovázel. Tak máš příkované, tak si vystříhne. Počkejte, moment, jsem trošku. Já kdybych si dal na tým, tak bych jako... Bych to mohl. Tak můžu začít? A já jsem by tady někdo byl, já se stydím. Tak já jim začít, jo? Ale já musím ale koukat do ty knížky. No tak určitě. Určitě, já ještě chci nějakou pauzu. Ne? Ty kokolí tam ale musíš být znovu. Jdeme, tak se ani můžu? Pozor! Černý šepan je eine Simulator druh. Já tak těch mafia. Ano, samozřejmě, to souhlasím. Tak jenom já nechtěk a pak to získat. Už může jít? Jo? Tak jo, ne? Tak znova. Kde je to? Tady, no. Já potřebuji, abych si nenarazila do té opony. Pomalu. Tak to jdeme po boku, ne? Tak to jdeme po boku. Vážení přátelé, nepřátelé literatury. Mé jméno je kníže Karel. A jakožto čestný předseda, majitel několika zámků a hradů a nedávno... Uděláme to tak. Mé jméno je kníže Karel. A jakožto čestný předseda, nedávno znovu vzniklé svazové organizace, která vznikla za výrazné podpory doktora Ráta, bych vás chtěl přivítat na rozborovém semináři. Jak jste si všimli, jsme v kulturním domě. Původně jsme toto představení měli točit v Národním divadle, ale policie našla Rátův vinný sklípek dříve než my. Děkuji za pozornost a nyní poprosím kolegyni Magistu Papouškovou, která bude pokračovat v našem výkladu. Já, pojď. Točit se zvířata jmény. Jde to? To přiblíží, nebo točil bych ji zblízka, teď bych ji točil jako by tady od... Tak počkej. Tam půjdem. Páliček. Kedy, pojď. Sedni.
Jo, výborně, třeba. Kelly, pojď sedni. To je dobrý, natočíme to. To je... Nejsek to seděl a vylezl na lavičku, ty vole. Jak je takhle tady? Jo. Hej, tak to docela funguje, no. Sedni těm. Jo.